Můžete vyslat agenta, slečno Jamesová? Takže, Sammy, víš, co máš dělat. Jdeme na to. Mise začíná. Máme tu vniknutí! Mluvící opice? Ne, jsem šimpanz. Co to bylo za divnou věc? Opičí agent zasahuje. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořkovi bílé Vánoce. Jsou Vánoce, jsou vánoční svátky, užijeme si spoustu legrace. To je senzace. Nádhera. Jo. Je třeba vyzdobit svátečně dvorek. Je, už je tu vánoční strom. Hurá! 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 Ten snad váží tunu. Je nádherný. Tak, nejdřív tam dáme barevné svíčky. Víte, co bych si přála? Přála bych si, aby sněžilo. No, to se zřejmě nestane. Tady většinou o Vánocích nesněží. Já nevím, Bořku. Předpovědi počasí hlásili, že by letos mohlo. Já to vezmu. Haló? To byla paní Kulatá, Bořku, hospodářka ze školy. Paní Kulatá, skoro bych zapomněl. Zapomněl na co? Slíbil jsem, že budu dělat Santa Clause na školní besídce. Musím si na sebe vzít červený oblek a fousy. A proč nemůže jít Santa Claus do školy sám? To je dobrá připomínka. Ano, to by tedy měl. Santa Claus má teď hrozně moc práce. Ano, má hodně práce s balením všech dárků, co musí doručit. A taky si chystá sáně. Takže občas potřebuje, aby mu lidé pomohli. To víš, obět všechny ty školy a obchody. Chceš říct, že ty jsi jeden z pomocníků Santa Clause? Ano, dalo by se to tak říct. Pomocník. Takže, jestli mám jít pomoct Santa Clausovi, měl bych si sebou vzít nějaké dárky. Cože? Sněží! Budeme mít bílé Vánoce? Tak, a je to. To je nádhera. Juppie! Hej, Béďo! Pozor! Dobře, to ti teda oplatíme, Maxi. Jej! Ha, netrefil ses! Jen pomalu! Mohli byste postavit sněhulák. Tak tomuhle teda říkám sněhulák. Je skvělý. Je to velmi naléhavé, právě volal pan Okurka. Je úplně zapadaný a potřebuje, abys tam přijel a sníh odhrabal. Pojeď, Béďo, to je práce pro tvůj sněžný pluh. Dokážem ho odhrabat? Jasně, dokážem. Vypadá to, že bude mít Bořek rušné Vánoce. Měla bych radši začít zdobit dvorek. To je Bořkův mobil. Už ho zase zapomněl. Julčo, můžeš mu ho prosím zavést? Jasně, že můžu, Týno.
Zatím pá. Pá, Julčo. To je teda něco, Béďo. Vypadá to, že budete mít práce až nad hlavu. Už zase začíná sněžit. Pravda? Drž se, Béďo. Tak, zaber. Brr, ten sníh je ale studený. Brr, už vím co, zkrátím si to přes pole. Ano, to bude rychlejší. Pozor, super rychlý Hugo Strašák jede. Je tu sněžný netvor, pomoc, je tam sněžný netvor, pomoc, pomoc, zachraňte mě. Výborně, Béďo, udělal si pořádný kus práce. Pomoc, to je hrůza, je ohromný, ohromný. Stalo se něco, Hugo? Ano, tam vzadu je sněžný netvor. Sněžný netvor? Jedem, radši se na to podíváme. Tamhle, pomoc. Dobré odpoledne. Bořku, jsi to zase, že tě zná, Bořku? Jasně, že ho znám. Já jsem Julča. Julča? Julčo, co se stalo? Zapomněl jsi svůj mobil. Já jsem to vzala s krátkou a uvízla jsem. No, radši tě zavezeme domů, Julčo, do tvého přístřežku. Tak, jedem vy dva. Ahoj, Bořku. Veselé Vánoce, Bořku. Ho, ho, ho. Z tebe jsou ale pěkné sáně. Jo, vážně, Týno, Max vypadá báječně. A teď je ze mě taky jeden z pomocníků Santa Clause, jubí! To jsou mé sáně? Vypadáš nádherně, Maxi. A teď už potřebujeme jenom soba. Nic se neboj, jednoho takového tady mám. O, je to sob i sněžný netvor a to všechno v jeden den. Můžete vyrazit. Veselé Vánoce! Ahoj, Bořku! Ahoj, Bořku! Ahoj! Naschledanou, Bořku, a děkuji ti zvlášť za dárky, co jsi vyrobil. Udělal jsem to rád. Veselé Vánoce! Pověsím si ji hezky sem a až se ráno probudím, bude plná báječných dárků jenom pro mě. Santa Clausi, vrať se, jednu punčochu si vynechal. Ano, tobě taky veselé Vánoce, ptáčku. Vánoce, jsou Vánoce. Veselé Vánoce všem ve spolek. Santa Claus tady byl. Jupi! Jupi! Vy jste si ale přivstali. Ano, jsou Vánoce. Veselé Vánoce, Bořku. Veselé Vánoce, Lúďo. Podívejte, Santa Claus nám tu nechal plno dárků. No, tentokrát Santa ode mě žádnou pomoc nepotřeboval. Veselé Vánoce, Bořku. Koukněte, to je krása, je to fantastické. Je, podívejte se. To je nádhera, vidíte to?
Jú, já si můžu plno věcí převálcovat, to se mám. Ho! České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Otto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.